Máte za sebou důležitý zápas v Olomouci, jaký z tvýho pohledu byl? Těžký. Olomouc hrál hodně dotěrně, hráli hodně na ty přečíslení, co jsme jim celkem mají pouštěli, když jsme si to řekli, že si budeme to střední pasmo hlídat, ale důležité dva body. Vlastně dvakrát se dostali Olomouc do vedení, jak jsi ty góly viděl, co se tam stalo? Tak ten první gól padl vlastně po odraženém puku u nás ve třetině, kdy vlastně back vystřelil a odrazilo se to přímo k hráči a ten to měl vlastně do prázdný a ten druhý vlastně najížděl hráč ze středního pásma, vystřelil a od beka se mi to odrazilo na druhou stranu a jsem reagoval úplně naopak. A tak to je jako trošku smolný, ale dokázali jsme to zvrátit a to je důležitý. Jak důležitý jsou dneska ty dva body? Tak strašně důležitý. My jsme tady jeli vyhrát, co se nám povedlo. Škoda, že jsme nevyhráli za tři body. My jsme byli možná víc rádi, ale důležitý vítězství a důležitý dva body dneska.